Vážená televize, nikdy bych nevěřila, že také já jednou usednu ke psaní, abych přispěla do bakalářů. Dovolte mi však, abych se s vámi podělila o svůj nejhezčí zážitek s dítětem, i když netrval déle než jedna jediná krátká věta. Když jsem se rozvedla, byly mé Renatě 2 roky a za další 2 roky jsem se zblížila s mužem, kterého jsem si moc vážila a za kterého jsem se rozhodla provdat. Nehý, to je moje maminka. Konečně doma. Konečně. Konečně jsem. Jdi pryč, to je moje maminka. Co to povídáš, Renatko? Já jsem ti přece vysvětlila, že tohle je ode dneška tvůj tatínek a že já ho mám moc ráda. To není můj tatínek a ráda máš jenom je. Renato. Nechy. To chce jenom čas. Až si na mě zvykne, tak budeme největší kamarádi. Myslíš, že to dokážeš? Uvidíš. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si dnes přišel pro naši Renatku sám. Hned vám jít zavolám. Děkuji. Renatko, obleč se, půjdeš domů. Ale maminka má moc práce. Tak poslala dneska tatínka, víš? To není můj tatínek. To nic, to nevadí. Já zajdu pro manželku a všechno bude v pořádku. Naschledanou. Se nestalo. Jenom si pro ně budeš muset zajít sama. Ona s tebou nechce jít? Já to za tebe dodělám. Můžeš mi to vysvětlit? Kdyby tátu znala, tak nic neřekl. Ale ona si ho vůbec nemůže pamatovat. Že ten za ní nikdy nepřišel. Proč si to udělala? Proč si nešla s tatínkem domů? Není na tebe hodný? Není na mě hodný? Nestará se o nás? Nemá nás rád? Přece pro nás nesmí chodit do školky cizí lidi. Ti pozdraví tatínka, jdi. Já musím jít uložit panenku. Ty dveře jsou jako zrcadla. Já bych to tak nikdy nedokázala. Ještě dodělám kuchyň. Nechceš za ní jít? Možná, že kdyby si se jí na to přímo zeptal, že by to pomohlo. To já nedokážu. Co nedokážeš? Ptát se na takové věci.
Nějak hoříš. Nemáš horečku? Prosím tě, já a horečku. Děvenko, to je parádní chřipka a můžeme čekat všechny možné komplikace. Nejméně 14 dní si poležíme, možná i víc. A nedoporučuju to uspěchat. Tyhle virový potvory by se nám potom pěkně pomstily. A pozor na dítě, izolovat od nemocné. No, děkuju, pane doktore, nashledanou. Nashledanou. Co budeš dělat? Ženu v domácnosti. Co Renata? No, musím ji vykoupat a uložit. Tak, Renatko, maminka je nemocná. Pan doktor nařídil mamince, aby ležela. A ty k ní nesmíš chodit, abys tu nemoc taky nedostala. Tak se slíkni. Já tě vykoupu. Košilku. Tak. Šáhni si, jestli je ta voda takhle dobře. No. Můžu ti přečíst pohádku? Maminka ti přeje dobrou noc a posílá ti hezkou pusinku. Dobré jítro, Renatko. Maminka ti posílá pěknou pusinku. Já jsem ti udělal kakao a rohlíček. Napapáme se a půjdeme do školky. Nelituješ toho, že nás máš? Proč to říkáš? Já jsem nemohoucí. A Renata tě nemá ráda. Ty se z toho brzo dostaneš. A Renata...
Já si myslím, že už je to lepší. Promiň. Už to nemůžu vydržet. Dneska už se zase začnu starat já. Teď ti řeknu pohádku a potom honem honem spinka. Tak. A teď dneska mě budeš ukládat do postýlky jenom ty. Jenom já. Vždycky. Vždycky. O čem je ta pohádka? O medvědovi, jak šel ke včelkám lízat med. Byl jednou jeden chlupatý medvěd. A ten medvěd byl takový nemluva, samotář. A jednou... A byl chlupatác. Ano. A jednou... Dostal chuť na co? Na med. Na med. Co je ti? Nic. Vůbec nic. Co? To mi musíš říct. Asi jsem to přece jen prohrál. Když dokud jsem se o ní mohl starat, tak jsem čekal, že pozná, že to s ní myslím dobře. Na to je ona ještě moc malá, aby to mohla pochopit. Tatínku, ty jsi mi nepřišel na dobrou noc.